Je fajn, že film začíná mandarinštinou a první slovo česky se objeví až v 9. minutě. Super, dokažte, že fanoušci Marvelu nejsou pitomci a dokáží číst titulky. Líbí se mi, že první ukázka 10 prstenů není příliš vidět. Sice už tušíme, že jsou fakt mocné, ale všude kolem je prach a kamera se třese, takže úplně přesně si jejich moc zatím nedokážeme představit. Koukejte, jak po vyklizení cesty už na ně neútočí. Pochopitelně mají strach. Je těžké to vidět, ale pokud se podíváte pozorně, tak si všimnete, že tuto budovu odpálili někdy během druhé světové války. Jak to vím? Koukněte se na ty noviny. Kapitán Amerika právě dostane medaili cti. Tyhle obrázky jsou pěkný, ale vůbec nedokázali připravit na to, jak nádherná stvoření to budou. Koukejte na ten boj, skoro jako kdyby létali a fyzikální zákony pro ně neexistovaly. Vypadá to skvěle a připomíná mi to filmy s Brucem Leem. Po každé ráně jde z prstenu tahle šoková vlna. Tohle mimčo má skvělý účes. V téhle scéně je náhrdelník kolem Shang-Chiho krku velký, avšak poté, co vyroste, tak mu je těsný. Znamená to tedy, že ani ten provázek neměnil a že už od malička je tenhle náhrdelník stejný. Můžem být odpovědní, to můžem. A nebo? Sice se do toho na můj vkus trochu moc vžili, ale za skvělé karaoke si bod zaslouží. Koukejte na ten plakát, je na něm reklama na horkou linku pro lidi, kteří se vyrovnávají s následky Thanosova počínání. Nevím, co to na mě zkoušíš. Chytrá taktika. Nejlepší bitva je ta, která ani nezapočne, takže chápu, proč hrá hloupého. Líbí se mi, jak používá své hbitosti a okolních prvků v boji. Klasický bojový postoj. Pěkný knockout na druhou. Simu sice z autobusu nevysel, ale je to skvělá příležitost říct, že většinu kaskaderských kousků ve filmu dělal sám. Otevři dveře, prosím! Nezapomněl na kouzelné slovíčko. Někdo se v práci asi nudil, protože odraslou meče můžeme vidět v oku. V tomto záběru Razorface nejspíše ukradl přívěšek, jelikož v další scéně už ho nemá. SPZ tohoto auta je 1E49905. Stejná byla použita i ve filmu Nikdy neprohrát s Clintem Eastwoodem. Mako je nádherné město a tyhle záběry na místní street food mě dělají hladovým. Předzvěst boje na lešení. Tyhle dvě ženy si na Shang-Chiho ukazují, protože ho už znají z toho videa v autobusu. Dost možná to je jen reference na Iron Man 3, ale taky by nám tím mohli tvůrci říct, že po světě stále pobíhají lidé z Extremis, což by mohlo vytvořit záporáky do nových filmů. A tu ženu hraje ta stejná herečka, která byla v Black Video, takže ta bude určitě jednou z nich. Pěkná magie. No tak, to zmákneš. Jo, zmákneš. Nebuď nervní. Díky. Jo. Simu je fakt frér a je těžké ho nemít rád. Dělá bojové umění, svoji roli hraje skvěle a dokonce je i vtipný. Svaly Simulia. Jsi fakt kruto přísná, všechno je na tobě totál super husto hustý. Souhlasím. A teď se dostáváme do teritoria Jackieho Chana. Vyřadit dva zloduchy kusem dřeva a následně použít jejich kamarády jako most? Skvělý. Wow, ten záběr na sklo se povedl, dokud jej neudeřil. Tak jsem nic takového nečekal. A tahle kamera, která sleduje naše hrdiny při jejich parkouru, je skvělá. V Americe si vymněkl? To budu potřebovat definovat. V tomhle záběru mi slabý nepřišel. Miluju boj siluet. Připomíná mi to jednu mobilní hru, kterou jsem hrával na základce pod lavicí. Dokonce měla stejnou tématiku. Je fajn, že své vítězství nad Death Dealerem získá právě teď. Tato část příběhu je kompletní a nyní už nemůže být rušivým elementem po zbytek filmu. Katie vyrostla v Americe a proto neumí zacházet s hůlkami. Pěkný detail. Že jmen jsem v životě měl už hodně. Král válečník. Mr. Khan, nejnebezpečnější muž světa. A poslouchejte ta jména, která Wenwu v průběhu historie měl. Master Khan je pravděpodobně reference na to, že právě on byl velkým mongolským vůdcem Činghischánem. Líbí se mi, jak je celý záběr šedý, krom toho pozadí, u kterého se fotí. Jako kdyby vše byla lež a pravda by byla temná. A tenhle sestřih rodinky je pěkný. Máte vůbec představu? Pokaždé, když si myslíte, že s ním můžete soucítit, tak udělá něco takového. Co když má pravdu? Že mámu zamkli za nějakou bránou její vlastní lidé. Nápadná ukázka toho, jakým směrem to cítí. Za Trevorem je plno předmětů, které potvrzují jeho backstory. Řekl, že je z Liverpoolu a za ním můžeme vidět pověšenou šálu Liverpoolu. Dokonce jeho hrnec je fotbalový. Dále je na pozadí plakát na hru Král Lear, kde podle plakátu hrál Trevor hlavní roli. Když dokázali naučit hrát ty opice, tak co bych teprve mohl dát světu já? Krásná ukázka toho, proč jsem se u filmu tak bavil. Navíc zde pochopíme ještě více Trevora. Je to prostě blbec se srdcem na správném místě, který chce dělat to, co má rád. Morris říká, vochlup, ale dobrý. Trevor je ukázkou chladné hlavy. Trvalo to sice půlku filmu, ale výsledek stojí za to. Tyhle lišky jsou nádherný. Nádherný a komiksově přesný oblek. Dobrá trefa. Naprosto chápu její nadšení, protože lukostřelba je náročná. Wenwu má na svém stole opičí ruku. Ta reprezentuje chtíč a lakomství, jelikož se mu vlastníkovi dovoluje vše, cokoliv si přeje. Tvůj táta tě od tvých 7 let cvičil na zabijáka. Má pravdu, to nepopírá. Shang-Chi byl ještě dítě, ale není to stejné, jako jsme si mysleli, když Wenwu poslal svého syna někoho zabít. Ještě předtím, než Wenwu zaútočil, tak mu zmodraly žíly a prsteny se rozsvítily. Tímto nám tvůrci říkají, že kdokoliv, kdo má nad prsteny moc, tak je může svojí myslí ovládat. To je ale roztomilý stvoření. Dokonce i zvířátka ví, že tohle jsou záporáci. Tak to má být? Dostaně. Už se tě nebojím. Ale ano. Z téhle jety cítím zlo. To, jakou moc mají rodiče nad dětmi, se ani nedá změřit. I jako dospělí většinou vidíme naše rodiče jako někoho moudřejšího, silnějšího a lepšího než my. Takže když vám tohle někdo řekne, tak tomu uvěříte. A líbí se mi, jak Wenwu s pomocí prstenů létá. Používá je, aby se ostřelil ze země a poté plnou silou napálí pod sebe tak, aby se zpomalil. Vynalézavost. Líbí se mi vizualizace těch vzduchových bublin, jako kdyby mu velký ochránce dával první pomoc. Trevora se z blba v Iron Man 3 stala najednou postava, na které mi záleží. Shang-Chi změní barvu svých prstenů na zlatou, stejně jako je měla jeho matka. Shang-Chi? Zde? Tady. Tady. Wong má taky rád karaoke? Wow, tihle dva žijou můj sen. Líbí se mi, jak se na ní kamera otočí a ukáže jí v židli svého otce. Shang-Chi je super a fakt zábavný. Co si budem? Marvel to s filmy umí, ale Shang-Chi není tím největším nebo nejznámějším filmem. Proto jsem až překvapen, jak moc se mi to líbilo. Herecké výkony a celá atmosféra filmu taky. A ta interpretace prstenů je skvělá. Nejenže díky něm máme jiné bitvy, ve kterých se nemusí bojovat s pěstmi, ale zároveň hustě vypadají. A bojové scény ve filmu? Super. Mají skvělou choreografii a práci s kamerou, ale zároveň je celý film více přístupný než staré Wuxia. Za to může převážně humorná stránka filmu. Wenwu byl fantastickým záporákem, dokonce během sledování filmu chápete, proč dělá věci tak, jak je dělá, ale zároveň ho kvůli tomu nemáte rádi. Líbí se mi, jak napravili situaci s Trevorem. Ukazuje to, že i v Marvelu si ze sebe mohou udělat srandu, ale že i dokáží napravit předešlé chyby. Simu je fantastický protagonista a svoji postavu předvedl v tom nejlepším světle. Dá se s ním strašně snadno stotožnit. Když by mi nakopal zadek, tak na pivo bych s ním šel. Neusměl se Okvafinou skvělou chemii a šlo z nich cítit skutečné přátelství. Tony Leung, Chiu Wai a Michelle Yeoh jsou prostě legendy a rád jsem je viděl v MCU filmu. Nezapomeňte sledovat náš Instagram profil, kde přidáváme každý den daily quiz, odpovídáme ve zprávách na různé dotazy nebo dáváme dopředu vědět, co za videa můžete očekávat. Děkujeme za podporu. Sklidni hormon, nezdechnul jsem, jenom to hraju. Flápni sebou a hraj to taky. Tomu se zeli. Ani vám neporoste.